You had my heart, and we'll never be worlds apart. They be in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark. Zima, jak? Klidně. Bude se hvězd, tak od začátku počkej. No, dělej. Město kamené, v něž by je srdce plamené. Přežije čas, co odvíjí smuteční nit. Krása staletá, v hlé době strachu zakletá. Vzdor zlobě pouta rozbíjí. Praho, tvůj lid bude žít. Praho má ublíženo, popelko ponížena. Předbírá zrníčka čas. Nezoufej, slyš bájný hlas, sláva tvá ti město měst, dotýkat bude se hvězd. Počkej. V letech zlých braň proto všem, národ tvůj a českou zem. Podsekají žil krejčí. Pod skalí žil krejčí, hubený jak bič. Jak ho děvče slédlo v tu ránu, bylo peč, preč, preč, preč. Jsem si zamiloval s Emmaus pradlenu. A mermo moucí chtěl jí říci za ženu. O, je, o, je, o, je. Říkali jí kačka, byla jako sud. On hubený jak bič a ona jako sud, dobrý. Krejčík ten se trápil, že sám byl jako prut. Jednou sebral kuráž novou kravetu a potom na ní pískal večer u plotu. O je, o je, o je. A když přišla mědla, což je divná věc, ač vám to neprešelo, krk umítatý přec. Tu krejčí hned začal, že byl jako rád. Jsem tam prý, jak pomohl prádlo spravovat. O je, o je, o je, je. Že má jak... Klidně.